Double R beats on the instrumental. Jo, dobrá. A jinak pozdravte Marka. Řekněte Markovi ahoj. Pozdrav Marka. Máme tady první spot na focení totiž. Tady. Marko, zarec palec. Celých pět lidí se na nás dívá teď. Vedmka se musí posilnit. No. Máme tady apartní klobouček, hrčka, prut, nějaký mořský zvířátka, kašnu. Ano? Co? Vidíš ten, nebo co? Tak, asi jsme skončili. Nelička. Já jsem hledal nějaký místo, kde se můžeš převlíknout, víš? Já v těch kraťasech ti půjdu nějakých 200 metrů zpátky, jo. Dělá si se mě vždycky uprdel. Já nedělám, protože jsem říkal, že nevíš, co se mnou čeká. Další ufocení. Takže ty. Ještě můžeš balonky tím poskytnout prostě. Ne? Pohodě běžte, jo, jo, projděte.
Teď ho dej trošku před hlavu, na škrotku. Tak, já se tak. A myslel neměl ten pluk toho dešníku. Tak. Dej ho do strany. Já, dívej se do strany, super. Teď se tady chvilku. Tu rohu. Jo, je to půjde. To je příprava, ty jo. No mě by co tady to vyšlo do kamufle. To nemám tady. Však máš ty folie, ne nějaký? Pásku? Jako lepící, jo? Mám teď tenkou černou, který měl mít baťohu. Na bradavky. Já jenom bradavky nemám prsy.
teď můžeš. Ne, ty jo. S kočičkou. S kočičkou. To mě zrostou. Jo, aha. Aha. Slyším to bylo filmu, že tam byl nervák a furt tohle dělal. Co to bylo? To byl nějaký... To byl šílený. Brýle, to jste hodný. Ještě bych se vykrásit své hřiště. Já nevím, já jsem. Chci tu pásku? Prostě? Stačí? Jo. Sežím. Motorka. Co ty si tam jeli? Kam? Tady? No. Tak k tomu. A musíme to... Ty vole, tohle nechce. Ale nechci si tam ještě šlát poupravy. Ne, dobrý. Pojď máš to dopředu. Pojď. Aha. Když pustím, tak to odletí. Dej mi tu ruku, vejš, klidně, tak, jo. Vypadá to šíleně, ale to dobře. Dej mi ruce opět, vejš, tak. Ráda, dívej se, půjde nahoře, super. Úplně bez noho, jedu jenom takhle na hora. Dej mi ještě, odeberi si tu papír.
ale tak. Zabalenou a tu nezabalenou natáhni na to. Tak. Takhle, jo. Jo.
Jo, přesně tak. A teď se už nezvednu ani já. Sebe a špičky. Teď na kraj v vodě trošku. A neflákej ty špičky. Na špičky, neflákej to. Dobrá, už